zelená. Tak uděláme mrtvolu. Tak, uděláme mrtvolu. Pomocí modulu, který nám vlastně bude 20 vteřin ukazovat klid, bude vyhodnocovat pozici a za 20 vteřin se nám přepne do módu, kdy upozorní pracovníka, aby odvolal poplach. V případě, že tak neučiní do 20 vteřin, tak bude vyhlášen ostrý poplach pro lokalizační záchrannou službu. Tak, modul nám začíná vysílat. A všechno se nám uklidnilo. Děkuji.